Dobrý den, já jsem Irena Smetáčková, jsem z katedry psychologie Pedagogické fakulty Univerzity Karlovy. Zabývám se pedagogickou psychologií a v rámci toho také tématy, která souvisí s genderovou identitou a s vývojem ženství a mužství v českých školách. Dnes bych vám tedy ráda řekla něco k tomu, jak je možné, aby se školy chovaly k žákům a žákyním, kteří trochu bojují se svojí genderovou identitou, kteří jsou nebinární. Nejasná genderová identita, to je zastřešující pojem, v kterém můžeme najít několik typů dětí nebo dospívajících. Ti jedni, ty bychom označili jako transsexuální, jsou to transgender osoby, neboli osoby s pohlavní dysforií. A to jsou takoví lidé, kteří mají prožívání sebe sama v nesouladu s biologickým pohlavím jejich těla. A dále jsou tam lidé, kteří mají nejasnosti v genderových normách, a to se samozřejmě dotýká i toho, jak se chovají a jak sami sebe prožívají. Genderové normy jsou normy, které nám říkají, jak se máme chovat jako muži a ženy, kteří žijí v určité době, v určité společnosti. Genderové normy obsahují pravidla chování, to, jak se máme oblékat, o co se máme zajímat, ale také představu vlastností, které ženy a muži mají. Genderové normy obvykle bývají o dost užší, než jaká je realita mezi lidmi, protože ženy jsou různé a muži se mezi sebou také velmi liší. Mohou být ve třídě děti, které budou velmi nápadné tím, že genderové normy nedodržují. Ale také tam mohou být děti nenápadné, které vlastně s tím, že mají pochybnosti o své genderové identitě, bojují uvnitř. V případě té první skupiny si toho prostě povšimneme, nebo si toho povšimnou ostatní děti ve třídě. Jsou to děti, které se oblékají neobvykle v porovnání s normami, které jsou běžné mezi dívkami či chlapci, nebo které mají jiné způsoby chování, jinak čtou sociální situace a tak dále. U té druhé skupiny, tam bychom si asi toho povšimli spíš tím, že dítě bude stažené, bude možná smutné, a tam záleží velmi na tom, jakou má důvěru k nám jako k vyučujícím, zda přijde a svěří se se svými starostmi, a nebo zda máme funkční školní poradenské pracoviště a ono ví, že může za výchovnou poradkyní nebo za školní psycholožkou přijít i s takovýmto obtížně definovatelným tématem. V této oblasti je velmi důležitá citlivost. Takže zaprvé je důležité, abychom se nechovali způsobem, který bude ty genderové normy příliš bránit a bude vlastně na děti vytvářet tlak, že něco je s nimi špatně, když jim se ty genderové normy nezdají úplně správné a pro ně vyhovující. Dále je důležité se s dětmi osobně pobavit, zeptat se, co se děje a jakým způsobem oni tu svoji situaci prožívají, proč se chovají tak, jak si třeba ostatní všímají, že je nestandardní, nebo proč cítíme, že je dítě nějak stažené a posmutnělé. Pokud se ukáže, že je zatím opravdu nějaká pochybnost ohledně jeho genderové identity, tak pak je na místě dát dítěti prostor, aby se rozhodlo, co s tím dál. Netlačit, že je okamžitě nutné věc řešit, ale ani ji nebagatelizovat. Je důležité, aby dítě mělo pocit, že přijímáme jeho pocity s vážností, že je nebudeme schazovat s tím, že nejde o nic důležitého a dítě z toho vyroste. Zároveň ale bychom neměli okamžitě přikračovat k nějakým krokům, které to budou řešit s dalšími institucemi, ale spíše dát prostor, aby dítě zjistilo, jak se vlastně cítí, a k tomu mu může pomoci právě konzultace se školním poradenským pracovištěm anebo citlivá podpora z rodiny. Pokud vyučující vnímají, že s rodiči je o tom důležité hovořit, neměli by jistě váhat a s rodiči o tom promluvit. Zcela jistě bychom neměli dělat žádné kroky bez domluvy s dítětem.
Měli bychom se nejprve tedy dohodnout s ním, co si přeje, zda už nazrál čas na to, aby to sdělil spolužákům, spolužačkám, a pokud ano, zda je pro něj lepší, aby to řekl sám a my jsme stáli pouze v pozadí, podporovali ho, anebo zda si přeje, abychom to sdělili my. Ale je tam důležité jeho stanovisko. Stejně tak je samozřejmě podstatné, zda nazrál čas, aby to věděli i ostatní vyučující. A pokud ano, tak v tom případě je dobře, aby dítě si to šlo s nimi vyříkat osobně, aby jim vysvětlilo, jak se cítí a co by od nich ve škole potřebovalo, aby se cítilo dobře, bezpečně a mohlo se uvolněněji učit. Ale my bychom tomu mohli pomoci tím, že s dítětem probereme způsob, jakým to může vyučujícím sdělit, nebo že to třeba s nimi můžeme předjednat. Iniciativa by ale měla zůstat na dítěti. Jak dítě oslovovat, záleží na tom, v jaké fázi svého vývoje již je. Pokud se jedná o období, kdy má jasno, že patří do opačné skupiny, jedná se o dítě transgender s pohlavní dysforií, tak zvlášť ve chvíli, kdy již má psychologické doporučení, je důležité vyhovět, i když třeba oficiálně ještě ke změně jména nedošlo. I v tom případě, kdy ale dítě ještě nemá žádné tyto kroky za sebou, ale prostě jenom mu není dobře s tím původním jasně genderově definovaným jménem, tak je fajn, když uděláme vstřícný krok. Jsou například různé zkratky nebo přezdívky, které jsou genderově neutrální. Viktorovi například můžeme říkat Vicky. Samozřejmě, že to určitá rizika má, protože si umíme představit situace, kdy i jiné děti budou z legrace nebo možná trochu ve zlomyslnosti vůči tomuto dítěti, kterému vycházíme vstříc, žádat, abychom je oslovovali legračními pojmenováními. Helikoptéra, traktor. Ale v tu chvíli je důležité se s dítětem domluvit, jak to ve třídě vysvětlíme a společně tu věc ošetřit. Jak přistupovat k těmto společným prostorům, které jsou dělené na ženské a mužské, to zase záleží na tom, co konkrétně potřebuje to dané dítě. Jsou děti, které a dospívající, kteří ještě nepotřebují, aby byli přesunuti do toho opačného prostoru a je jim prostě příjemné mít nějaký prostor neutrální, tak jako většina škol má třeba smíšené toalety pro vyučující, tak není jistě problém zkusit vyčlenit jednu toaletu z celé školy, která bude genderově neutrální. Informací v tomto tématu není stále v České republice příliš mnoho, ale některé první vlaštovky se už objevují. Například na stránkách ČT Edu jsou některé lekce, které se týkají i tohoto tématu, nebo je možné využít poradnu s barvou ven, případně aktivity Člověka v tísni či Mezipatra, která spolupracují s festivalem Jeden svět, kde vždy jedna ze sekcí je věnována genderovým normám a netradičním sexualitám. Toto téma je pro školy relativně nové a je vlastně nové i pro celou společnost, takže není úplně přesně definováno, jaké jsou cíle a jak se v této oblasti máme chovat. Je ale skvělé, že přibývá škol, kde se to daří a kde prostě tyto děti dostávají prostor, aby si se svými pochybnostmi poradili a do dospělosti vstoupili jako zralé osobnosti. Pokud se snažíme o inkluzivní vzdělávání, tak bychom neměli na děti, které patří do LGBT+ skupiny, zapomínat.